V ostravském kulturním a komunitním centru PANT se konala druhá ze série veřejných debat věnovaných výzvám ve vzdělávání. Tentokrát na téma Zapojme všechny. Protože tak, jak tam žijeme, handicapy, nadání, to všechno, to je vlastně velké obohacení, to je ta krása té pestrosti života. Hovořili jsme hodně o hodnotách, o tom, co jsou to inkluzivní hodnoty a shodli jsme se, že pokud ty hodnoty nebudeme žít jako celá společnost, pak je těžko naučíme děti ve školách. Téma heterogenní třídy bylo hlavním motivem také druhého vydání magazínu Národního pedagogického institutu EduReví, které bylo v centru PANT slavnostně pokřtěno. Já bych ráda popřála našemu druhému vydání EduReví, aby bylo maximálně inspirativní pro vás, pedagogické pracovníky. Tak na zdraví a krásný zbytek večera. Na pódiu se sešly dvě ředitelky základních škol, které se do té doby neznaly a navíc obě pracují na opačných koncích republiky. Bylo i přesto pro ně setkání k něčemu užitečné? Hlavně jsem si uvědomila, že v podstatě jsme na jedné vlně s paní ředitelkou Strmic a děláme spoustu podobných věcí. A ten aha efekt byl takový, že v tom nejsme sami. Páteřní otázkou celé debaty, na kterou se hosté během večera snažili odpovědět, bylo, jak zajistit, aby se žáci ve školách cítili dobře a byli úspěšní. To, jaký je vztah učitele a žáka, zásadním způsobem ovlivňuje to, jak se žákovi ve škole daří a zda dosahuje úspěchu. Já jako bývalá učitelka jsem bytostně přesvědčena, že když budou děti učit učitele, kteří mají svou práci rádi, přemýšlejí nad ní a každodenně se ptají, co mohou pro děti udělat, tak se děti ve škole stejně jako učitele budou cítit dobře a každý zažije úspěch. Líbila se vám reportáž? Pusťte si kompletní záznam druhé ze série veřejných debat a jako bonus si můžete zdarma stáhnout magazín EduReví. Odkazy a linky najdete v popisku videa.